Turnov se snaží zabránit zvýšení cen vody a stočného pro rok 2014. Poplatek za odpady se pro turnovské domácnosti v roce 2014 nezvýší a ještě mohou občané ušetřit díky novému způsobu sběru. Velká burza středních škol ukázala v Turnově bohaté příležitosti pro perspektivní vzdělání, ale také značné problémy s osobnostní výbavou dětí. Turnovští skauti mají za sebou další rok úspěšných letních táborů, ve kterých se zúročuje jejich celoroční činnost. Cenou vody a stočného se Turnov řadí k nejdražším městům v České republice. V roce 2013 se zde za kubík platí 92 korun. V roce 2014 by pak voda měla zase ještě podražit. Starosta Turnova se snaží spolu s dalšími většími městy ve vodohospodářském sdružení Turnov zachovat vodné a stočné v příštím roce na úrovni letošního. Jak probíhají tato jednání? Vodohospodářské sdružení ho vedení přišlo s myšlenkou nebo s ideou, že by navýšili vodné a stočné zhruba o 6%. Dlouho se diskutovalo o tom, jestli navyšovat nebo nenavyšovat. Z těch měst a obcí, které jsou spíše pro ponechání stávajícího vodného a stočného, je určitým zástupcem Turnov, Semily a potom několik menších obcí. Problém hlasování o ceně vody a stočného ve vodohospodářském sdružení Turnov je dán tím, že mezi jeho 23 členy převažují vedle Turnova a dalších větších měst okresu Semily malé vesnice, kde nemají vůbec odpadní řády, takže neplatí stočné, které tvoří polovinu ceny. Tamní obyvatele tedy útraty za vodu vůbec netrápí. Navíc obce nedokáží ze svých rozpočtů nové vodovody a kanály pořídit. Obce tedy nemají důvod jít proti VHS sdružení a hrozí, že mu na valné hromadě odhlasují pro rok 2014 cenu vodného a stočného v Turnově v ještě astronomičtější výši než v roce 2013. Přesto se turnovský starosta nevzdává snahy zůstat s cenou za vodu na stávající, už tak podle řady zastupitelů a obyvatel města, nehorázné úrovni. Nemůžeme jednorázově zatížit občany Turnova a dalších obcí nadměrným vodným a stočným, protože prostě nemají to ti lidé z čeho na druhé straně platit. Protože, jak jsem říkal, ta ekonomika stále se nechce zvednout ze dna. Na příští rok se chystá nový systém nakládání s komunálním odpadem v Turnově. Pane místostarosto, jak se tento nový systém dotkne jednotlivých občanů? Poplatek se nemění, takže zůstává 660 korun. Zcela nová věc je, že zavádíme tzv. Motivační systém. To znamená, že tento poplatek může být snížený a snížený u těch lidí, kteří budou třídit do pytlů. Ty pytle budou označené čárovým kódem, to je něco jako variabilní symbol. A za každý kilogram papíru, tetrapaků, směsných plastů a nově také takzvaných směsných kovů za celý rok budou mít v tom dalším roce potom snížený poplatek. Takže kdo víc třídí, bude platit méně, tak jak si to občané přáli. Kolik to bude peněz? Za každý kilogram plastů to bude 1,50 Kč, rovněž tak za směsné kovy, i za tetrapaky a za každý kilogram papíru 50 haléřů odečet z toho poplatku, tedy z té výše 660 korun. S tím budou občané seznámeni, všichni dostanou včas v průběhu prosince podrobné letáky do každé domácnosti, aby věděli, k jakým změnám dojde. 14 autobusů a 3 posílené vlaky svezly do integrované školy v Turnově více než 1000 chlapců a děvčat i jejich rodičů na burzu středních škol z Libereckého kraje i mimo něj. Už 19. ročník příležitostí pro budoucí povolání se v Turnově konal v době, kdy ve středních školách je dostatek míst pro kohokoliv. Jenže pracovních příležitostí pro absolventy navzdory hlasům o konci krize nepřibývá.
a pokud zaměstnavatelé přece jen potřebují nové pracovní síly, po čerstvých maturantech či vyučencích příliš netouží. Stěžují si spolu s učiteli středních škol na stále klesající vědomostní, ale i osobnostní úroveň žáků, vycházejících ze základních škol. Vedle obyčejné lenosti u nich v posledních letech pozorují i šokující motorickou nešikovnost, kdy děti neumí pohotově a bezpečně manipulovat předměty ve svých rukou. Burza středních škol v Turnově se tedy odehrávala ve znamení široké nabídky profesního růstu chlapců a děvčat opouštějících základní školy a také výzvy, aby na sobě ve svém vlastním zájmu, ale i pro školu a zaměstnavatele opravdu pořádně zapracovali. Já bych chtěla apelovat na rodiče, aby se zaměřili zejména při výběru oborů na technické obory, protože v současné době zaměstnavatelé chtějí zejména tyto obory. Učební obory mají zájem žáci, kteří nemají ty nejlepší studijní předpoklady, a proto bych apelovala na rodiče, aby se nebáli, dávali nám sem žáky, protože opravdu ti najdou to zaměstnání hned po škole, zejména z těch oborů, jako je nástrojař, zámečník, obráběč kovu. V současné době máme v evidenci úřadu práce v Semilech nějakých 1195 uchazečů o zaměstnání ve věku do 30 let. To číslo je poměrně vysoké. Je vysoké nejenom z pohledu okresu Semily nebo Libereckého kraje, ale je to číslo, které nás trápí prakticky celorepublikově. Takže ta situace samozřejmě není příznivá, snažíme se ji řešit. Zejména vymýšlíme a realizujeme různé projekty na podporu těchto mladých lidí a také vlastně na zatraktivnění této cílové skupiny v očích zaměstnavatelů. Ti, kteří vychází z základních škol nebo možná se připravují na tento zásadní krok, aby mnohem lépe rozmýšleli, aby se nebáli toho, že v podstatě pracovat i rukama, pracovat v oblastech technických oborů, že je naopak, dá se říct, budoucností. A i když ty konkrétní podniky, mnozí říkají, že nemusí se trvat, tak přesto ta míra uplatnitelnosti těchto lidí je mnohem větší než těch, kteří studují jenom humanitní obor. Turnovští skauti bilancují další rok úspěšných letních táborů, ve kterých se zúročuje jejich celoroční činnost. V letošním roce jsme uskutečnili 5 stanových táborů, skautských stanových táborů pro naše členy. A konali se v různých místech, například na Radvanci nebo na Farské Louce. Účastnilo se jich přibližně 200 dětí. Tábory pořádáme každým rokem a myslím, že jsou docela úspěšné, jsou 14-denní a samozřejmě tomu letos přispělo hodně počasí, protože bylo opravdu nádherně. Samozřejmě víme, že probíhá spoustu jiných táborů, ale naše tábory jsou specifické tím, že my vlastně po celý rok pracujeme s danou skupinou dětí a my ty děti známe dobře, víme, co pro ně přímo připravit, co jim připravit na míru. A tím, že vlastně je známe, tak ty naše tábory mají úplně jinou atmosféru. Samozřejmě se liší také tím, že my stavíme tábory takzvaně na zelené louce, což znamená, že přijedeme, tábor si sami postavíme, není tam elektrika, nejsou tam takové ty civilizační výdobytky, co běžně lidi používají, což znamená, že pro nás je to taková jiná zkušenost a pro děti samozřejmě taky, protože jsou zvyklí zapnout televizi, rozsvítit si, použít mobilní telefon, ten tam taky nemohou použít, protože prostě není tam, kde ho nabít, takže používají ho prvních pár dní a pak už to prostě nejde. Takže tím jsme specifický a myslím, že tím se snažíme trošku vyhnout té uspěchané době a zkusit to pojmout trošku jinak.